Připomeneme jednu pro objektiv netradiční reportáž. Možná si hned vybavíte, když řekneme, že půjde o takovou malou přehlídku tetování. Do jedné malé slovenské osady, která se jmenuje Rakusy, se vydal pražský Tatér a hledal tam unikáty na tělech místních Romů. A jsou tam prý k vidění opravdové skvosty. Některá tetování si dokonce i obkresloval do své sbírky. Cíl naší cesty vypadá z dálky malebně. Nízké dřevěné domky, dvě bytovky, v pozadí Lomnický štít. Když se ale přiblížíme, nadšení střídá údiv. Představa idylické vesničky je ta tam, většina oken je rozmlácených. Dřevěné domy spíš připomínají chýše, všude oprýskaná omítka. Vítejte v romské osadě Rakusy. Čeho si všimnete hned, je spousta dětí. Většina rodin má potomků 6, někdy i 10. Jen co se rozkoukáte, rychle si na všudy přítomné dětské štěbetání zvyknete a hned vás také upoutá další věc – tetování. Může se vám chvíli zdát, že nějakou tu modrou malůvku má tady snad úplně každý. Pražský Tatér Ondřej, který celou výpravu inicioval, je ve svém živlu. Tetování ho fascinují a stále hledá nová a nová. A právě proto je tady. Jsou tu totiž k vidění opravdové skvosty. Nezajímají ho až tak kýčovití delfíni na lopatkách místních slečen, ani ostnaté dráty na svalnatých pažích, ale něco úplně jiného. A sice polorozpadlé obrázky, které vznikly převážně ve věznicích. Ondřej se rozhodl, že si tady v Rakusech některá tetování dokonce i obkreslí. Je přímo nadšený z obrázků od nevyškolených kreslířů, kteří k tetování použili obyčejný černý inkoust na psaní. Pro zkušeného Tatéra mají tato dílka cenu k nezaplacení. Zajímají ho totiž tetování nejrůznějších světových minorit. Baví ho zejména všechna ta kostrbatá jména bývalých i současných přítelkyň, prsaté mořské panny nebo napodobeniny dravců či svatých. Místní ale jeho nadšení ku podivu nezdílejí. Jejich tetování se jim zase až tak dokonalá nezdají. Raději by na svých tělech viděli kérky, jaké znají z fotek svých sportovních idolů nebo akčních hrdinů. Ondřej proto místním Romům slíbil, že za to, že si bude moci obkreslit jejich tetování do své sbírky, jim na oplátku nějaké vytetuje. Jako první šel na řadu Maroš Oračko, v osadě nejváženější Rom. A jaký si vybral motiv? Srdce propíchnuté kudlou. To, aby prý ostatní hned věděli, s kým mají tu čest. Druhým v pořadí byl 46-letý Štefan Mišelko. Ten už ve vězení něco zažil. Možná trochu překvapivě si vybral kresbu Ježíše. Tatér Ondřej je tu doslova senzací, jeho profesionální práci sledují desítky zvědavých očí. Z jeho návštěvy se tu stala událost, která se probírá po celé osadě. Štefan se ani nepohnul. Když bylo dílo hotovo, Ondřejovi celý dojatý sdělil, že se s jeho výtvorem bude po nocích povídat. Zájem o další tetování byl tak obrovský, že se dohadování, kdo půjde na řadu jako další, proměnilo v pořádnou strkanici a provizorní tetovací salon se musel přesunout do kuchyně. A tohle je vítěz, další šťastlivec. Jeho tělo bude nově zdobit obrázek Panny Marie. Jak to tak vypadá, Tatér Ondřej se bude muset do Rakus ještě vrátit. Tak teraz sa mi to páči viac, ako som mal predtým tú dýku. Práve teraz si to môžem povedať a tvrdiť to, že je to pekné a veľmi krásne. Ďakujem za tú umelecké dielo. To byl poslední objektiv v roce 2012. Těšíme se na další, na ten nový, na nový rok s objektivem na rok 2013. A přejeme vám, ať je šťastný. Na zdraví. Naschledanou.